Čau, se jmenuje Marcek a já vás znám u dalšího videa. Dneska si zahrajeme Rocket League, ale nebude to tentokrát na ovladači, jak jste byli zvyklí, ale vrátím se do starých kolejí a zkusím klávesnici. Dost jste si o to psali, takže jdeme na to, jdeme to zkusit, let's go. Každopádně, než se na to vrneme, tak si zkontroluj, zda máš u mě odběr, protože jinak ti unikne spousta kontentu právě tady z Rocket League, případně ze Sideswipu a o to určitě nechceš přijít. Takže pokud tě moje videa baví, tak mě určitě podpoř právě odběrem. Dole v popisku máte navíc moje sociální sítě, kde mě můžete sledovat, aby vám nic neuniklo, ať už je to například stream, nějaká soutěž a nebo případně nový merch, takže to určitě sleduj, aby ti to právě neuniklo. Takže děkuji moc všem a my se na to jdeme vrhnout. Já s Rocketem na klávesnici právě začínal úplně od začátku. Začínal jsem na klávesnici s myší, potom jsem přišel čistě na klávesnici a mám na klávesnici nahrál něco okolo 3700 hodin, což je kurva slušný. A potom jsem switchnul na ovláč, takže s tím ovláčem už se taky pomaličko jistě blížím ke podobnému číslu, takže už je to docela spousta hodin na té léře, takže já jsem zvědavý, jak to půjde, protože jsem na to fakt dlouho nesáhl. Jsem hlavně zvědavý, jestli budu schopný uhrát moje ranky, na které jsem zvyklý na ovláči, takže teďka teda nejsem nějak extra vysoko, ale mám tady GC3, GC2. Takže uvidíme, jestli budeme schopni třeba na jednička uhrát GC2. Jdem to rovnou zkusit, já to rovnou zapnu, nebudeme to zdržovat. Dneska jsem to ještě pořádně ani nevyzkoušel, byl jsem chvilku ve freeplay, takže bude to takový first feeling a uvidíme, jak to půjde. OK, první zápas proti Roberaxovi. Let's go, vůbec teda toho týpka neznám, ale uvidíme, jak to půjde. Každopádně hraju dneska čistě na klávesnici, bez myši, kdyby vás zajímalo moje nastavení, tak mám to nastaveno úplně stejně, defaultně, jediný rozdíl tam je ten, že místo myší mám teda klávesnici a mám levé tlačítko myši, to znamená boost na čárce a na tečce mám jakoby na pravém tlačítku skok, takže mám to úplně stejně, jenom na klávesnici. Je v pohodě? Ty vole, hoši. Zatím to zvládám. Tak nezvládám, no okej. Okay. První gol jsme dostali. No nic, nevadí. Nebezpečný začátek, na ty kickoffy se docela bojím jezdit, takže je vynechám. Budu to spíš fejkovat. No, my teďka máme ten boost, ale 45 boostu stačí. Úplně v pohodě, já jsem zvědavý, jestli bude hrát agresivně, což on bude, což nám jako, no, že by to úplně vyhovovalo, ale aspoň jako vím, co od něj čekat. Tak, zkusím banger, ty vole, on to nemá, kámo, co je, comeback na klávesnici, co? Let's go. 1-1. Okay, akorát teda, to bude muset být úplně bez speed flipu, takže ty kickoffy budu most likely prohrávat, celkem dost. To nahrou do rohu, nice, to je beat. Ty vole, hoši, je to in. Dobrý. Já jsem se kámo lekl. Já jsem čekal, co nejdýl to půjde, až tam dokutálí. Ale mám to, málem to šlo vedle jako. Jako tady tyhle jako jsou nejhorší tady kámo. Tohle, ty úplně nesnáším jako. Ty budou moje noční můra jako. Dneska. Vedle. Half-flip? No, let's go. Half-flip je jako zrovna jednodušší, no, na klávesnici. Ale v pohodě, vemu ten boost, ideální. Bam, půjdu sem. Ty vole, okej. Asi nic. Vyjdem teda vedle. Zas, tak jsme to neposrali. Ty vole. No, tak ten boost úplně nestihnu. Musím teda do strany, nice. To je v pohodě, ten boost je hlavní, on jde zpátky. To tam fejknu. A flick. Vadíme mu ten boost. Já nebudu to riskové, mu midovej, tohle challenge, protože mu to mega odskočilo. Tak, tam mu tenhle boost, tak počkám až to vpadu, on tam pod tím je, takže tam nebudu chodit blízko, mi to odevzdá. Nahraju si to o stěnu, to jsem úplně nechtěl. Tu mi střelit, jsem měl tolik času. Okay. Já jsem to chtěl trošičku níž. Měl jsem jak to dopadne s tím, ok, ten boost je můj. Důležité je, tak když máte čas, tak vždycky obrat o ty boosty, co tam místo půjde. A pak neměl tolik možností. Já jsem nehrál tak špatně. To jsem si myslel. Říkal jsem to bude mnohem horší, ale jako takový základní balony docela mám jako, jsem se překvapen. Píšu do chatu, ne! Já jsem se přemáčkal, jsem to šel psát do chatu, nemohl jsem ovládat své auto. Do prdele. No tak to se mi dává čas úplně nestane, no tohle. Tohle nevím, skrém budu muset chodit takhle, ty kickoffy. Ale i tak jsem schopný alespoň takhle zahrát, to je nice.
Ty vole, no tak to nic jako. Ne, já jsem... No, tak tohle byl dobrý výser, no. Nevadí. Tak. Ale protože první jsem to musel trošku priflipnout. Mám mnoho bumpu teďka. Tak. Tak pojď, 15. OK. OK. Můj boost? Ne. Tak nic. Ty vole, tohle bylo docela close. Ten zadní. Pojď tam do rohu. Dal jsem ten flip. Ty vole, docela agresivně, nelíbí se mi to. Nelíbí se mi to, už by, tam, už by se tam jako mohl vysrat. To dělá furt jako ty typ jak otravnej. Co dělá, dívej, co se mu pak stane, no jo, jo, prostě pohodička. Jenom čeká na tu chybu. Že ten debil otočí, co vůbec nemá. Let's go. 3-3, no. To dáme. To dáme, to dáme, pojďme. Kterou fakenu, on mi to přihraje. Nice. Ta, no, to bude příjemný bounce. V pohodě. Té teď se bavit nebudem, jo? Nebudem se bavit. Fuck. Ale v pohodě, kickoff. Dobrý. To má být trošičku lepší, no. On to dal moc. Jde po mně! To je parcha. On rozbal se brání. A mohl jsem se spadnout na té druhé straně. Škoda. Mělo by to trošičku lepší. Je ten boost, kráš, bráško. On ten balon půjde prostě. Prostě půjde. A já jsem chtěl demo. To mohlo být demo, to je mega škoda. A takhle je bounce. Tak, trošku jsem speedy teďka. Maličko, tam fejknu. Vedu midové. Inu. Tak, to je v pohodě. Nechtejší, on nemá moc boostu, takže je pomalej. Napůjdu. Krásu. Dobrej, to je v pohodě. Slušnej half flip. Ty vole, hoši, je tam. 4-4, 18 sekund před koncem, ty vole, jedem. Dobrý, dobrý, dobrý. Insane, insane. No tak teď jsem se jako bál flipnout, no, protože to bylo takový křivý. Ne, kámo, ne, nepozývejte mě. To prdě, mě to rozhodilo teďka, to bylo, vlastně rozhozený, já jsem taká rozhozený, no. 10 sekund. Kickoff. Ne. Ty vole, no tak. Já jsem nevzal boost, no tak to je GG, no dobrý. Nebudeme se o tom vůbec bavit. Ty vole, close, ale nebylo to tak bad, jako. Čekal jsem to popravdě mnohem horší. Chtěl bych zkusit ještě dvojky, jak to půjde. Jedničky nevyšly, ale bylo to close, musíte uznat, že to bylo close, jako. OK, Discord Legend, co to je za titul, ty vole. To vůbec nevím, že existuje. OK. To tady jenom tačím na tu zeď. Hnedka půl na blok. Tak, to by měl i můj teammate, nice. Beru midway. Tak, počkám. Počkám teammate se vrátit. No tak ten už jde, takže se už vrátil. Fakenu. Mám můj teammate, good. A hovno, ale ty on už up, ok. Ale mají teďka open, že možná. Zkusím, střelu. Ty vole, hoši! On to má. Kámo, to byla životka. On byla úplně krásně dolů. Když on byl na stěně. To jsem hodně myslel. To nebylo moc good, tak to si za námeček nedám asi. To nezabiju. Tak. To bylo vidět. Tohle bylo vidět, že to nestíhám, ale ten bounce by ho mohl vysrat, dobrý? Tak to bylo mega close. Proč není v bráně ten týpek? Proč není v bráně? Kde je? Mě tam nechal samotnýho, jako kolik to mám saveovat, ty vole. On se to úplně vysral, no, jako. Mě tam úplně nechal. Co s tím mám dělat, kámo, jako. Ach jo. To full up. Tohle co? Má se neskočil, no.
Ty vole, no. On tam, co dělá? No, dobrý. Jak je tak dlouho, jako. On to má. Chce nic. Chci mu vyjet. Je to nic. V pohodě. Chtěl jsem to flipovat, abych to nepřihrál akorát ním. Dám furt nulu, jako. Mohl by se mi jako vrátit tvůj teammate, no nice bump. Ten boost mi jako brát nemusel, no ale tak. Je moc hodnej. Yup, nice. 1v2 jsme. On to má ještě! Ale what? To je mega dobře full up, on jsem nečekal. Já jsem nečekal, že to full up ne ještě. Okej, nevadí, 2-0. Nevadí, ničemu to nevadí. Po něm můžeme vyhrát. Tak, no okej, to nebyl moc dobrý touch. Insane save. Nebudu lhát. Tyva, to už asi nedám, ne? Tak zase nemám boost, dobrý. Okej, v pohodě. Stíhám první já. Nemám nice! Dobrý. Já jsem se bál, ty vole, nice. Typek forfeit, vole, hned. Ve třetí minutě forfeit, typek. No. Dobrý, jo. Tak já jsem dead. Vůbec chodit, to je na hovno. S tím jako dělat. V pohodě. Mám to vzdal. Mám to na mid. Teammate nám to není vůbec ready. Mám radost. Vole. Jsem taky hrozně slow, no. Pumpuje ještě ty Magor. Ty vole, on už tam je za mnou, jo. Ok, dobrý. Chtěl to fakenout, týpek. Být tu. Tak, good. Dobrá. Tady boost, nice. On to chce jít ještě, jo. No, tak spěš. A dej to aspoň. Byla dobrá střela, ne. Tak, kam ho nestíhám, no. Dobrý, jo. Vyšel fakt hezky. No. Budu ten midový. Jako mám minutu ještě, no tak vidím. Tak půjde. Tam mít. Nic, on vzal boost, no. To je dobrý. To vezmu já. Ty vole, nerychle, no. Já jsem slow. Já čekaně. Dáváš. Nice, dobrý, já jsem ještě bumpoval, aby nebyl dopadnout na ty kola, on by to asi ještě savil, kdybych pod ní nenajel. Celá jako za save, ty vole. Jako na ovlači bych asi střel do top cornu, no, ale tady jsem se nedokázal bez vytočit tím aerolem, no. Už to není to, co bývalo, vůbec. Už to není to, co to bývalo, prostě. No, jsem bumpoval. Má to on, dobrý. Teď jsem si nebyl jistý úplně. Nice touch. Myslím. Dobrý. Pojď dopředu. Děláš to? Ne. Ježena. Teď tam bylo mimo. Dead. Nice. Tak pojďme. Tam mít. Tohle co tam jako... To jsi mi tady nechal prostě. To je v prdeli. On to ne... Oh, no way. Nice safety. Teď jsem myslel, že dostanu kámo go. A takhle trapný bych teda fakt dostat nechtěl. A proč my prodáme, co? Tady. Uf.
Pust. A GG, tyba. Kámo, zas prohrá. Jak to? Hitej, kámo, všechno o gol, vole, prostě. Mě sere, že na to máme úplně tu výhru. Není to tak bad, jako čeká se na popravdě mnohem horší, jako sice prohráváme, ale je to všechno o gól, jako. To není tak bad. Napiš mi do komentářů, jestli bych měl zvážit přejít zpátky na klávesnici, ale já si myslím, že to není moc dobrý, takže raději bych to nedělal. Každopádně, pokud vás video bavilo, tak určitě nahoď like a případně nahoď i ten odběr, pokud ho tady ještě nemáš. Tohle popisku máš moje sociální sítě, určitě sleduj, aby ti nic neuniklo. No a my se vidíme zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně a čus!